Dobrý den, já vás vítám na této přednášce, která se nazývá Relevance marxismu pro dnešek. Dnešním naším hostem je Michal Hauser, kterého představím velice krátce, protože je známý v našich kruzích. Představím ho tím, že je předsedou, jak bylo řečeno, socialistického kruhu SOKU, Združení pro rozvoj teorie, a čímž bych chtěl rád připomenout, že v zadní místnosti jsou knihy, které jsou vydávány v edici SOKU a za sníženou cenu. Já myslím, že jakoby má role tady je naprosto, jako by měla být naprosto minimální, takže já bych Michalovi předal slovo, aby nám přednesl relevanci nebo aktualitu marxismu pro dnešní dobu. Děkuji. Tak představení. Já se zaměřím ne na marxismus, já se zaměřím na Marxe. Považuji to za pochod ad fontes, jak se říkalo v renesanci, pramenu. Když jsem se probíral včera Marxem, tak jsem se ptal, co je tam aktuální. No a zjistil jsem, že málo věcí tam není aktuálních, že těch aktuálních je tam čím dál tím víc. Takže za chvíli bude třeba konference o tom, co vlastně u Marxe není aktuální. Vytknul jsem několik bodů, které považuji za významné v Marxe. Nejsou to všechny. První se týká dnešních sporů mezi, řekněme, liberální teorií a mezi sociobiologií, sociogenetikou lidmi, jako je Dawkins. Jedna část liberálů, jako je třeba John Rawls, tak vycházejí z toho, že člověk je rozumová a svobodná bytost. Druhá skupina, sociobiologové, vycházejí z toho, že člověk je determinován geny, neurony, přírodou. Tady je aktualita, první aktualita Marxe. Marx předkládá jiné pojetí člověka, které překonává tyhle dva extrémy. Ten první extrém redukuje člověka prostě na kulturu, druhý extrém redukuje člověka na přírodu, na nějakou genetickou podmíněnost. U Marxe si přečteme už ve raném spisu ke kritice Hegelovy filozofie práva 1843 zvláštní pasáž o královi a královském těle. Proč král vládne? Podle Hegla, nebo Hegel to vykládá tak, že král se vládne proto, že má určitou přirozenost, že patří do nějaké dynastie, království zdědil. Vládne proto, že má určité tělo. Marx se ptá, no dobře, a toto tělo tak je vládnoucí, protože má takové schopnosti, jaký je důvod. No a Marx říká, no ale ve skutečnosti nejde o to samotné tělo, ale jde o jeho sociální funkci. Zkrátka, je tady určitá společnost, která umožňuje, aby se určitá dynastie, nebo aby vládl král. A najednou to vypadá tak, jako kdyby
Král vládl proto, že má určitou přirozenost, určité tělo, ale ve skutečnosti vládne proto, že tady je daná společnost, která určuje to, že bude vládnout král. Tady vzniká pozoruhodný je, že totiž přirozenost nebo tělo, královské tělo, působí mysticky. Najednou získává zvláštní vlastnosti, které ve skutečnosti nemá, ale tyto vlastnosti jsou mu přisuzovány na základě právě sociální funkce. Marx nemá pro tento jev nebo fenomén žádné zvláštní označení. On tam používá termíny jako třeba zázračnost, že najednou to tělo působí jako zázrak, nebo magie. V současné postmarxistické filozofii je k tomu termín od Slavoje Žižka fantasma, že najednou tělo získá, působí jako fantasma, získává magické vlastnosti, to je jeden z významů fantasmatu, které neodpovídají jeho skutečnosti a získává je na základě právě té sociální funkce. Tato pasáž je skvělá věc, protože ona může sloužit i k analýze rasismu. Jak vzniká rasismus? Rasismus vzniká tak, že určitá těla s určitými charakterovými vlastnostmi, třeba s barvou, kůží nebo tvarem a tak dále, tak získávají tuto pozoruhodnou vlastnost, která neodpovídá skutečnosti. Oni začnou působit třeba jako nepřátelé. A přitom vlastně je tady sociální funkce, která způsobí, že řekněme, tělo určité skupiny lidí začne mít právě určitou, řekněme, magickou vlastnost, v tomto případě vlastnost odpuzující. Byli analýza rasismu na základě této pasáže z raného Marxe ukazuje, že tělo získává přitažlivost, odpudivost ne na základě toho, jaké reálně je, ale na základě sociální funkce, čili na základě určité společenské souhry. To je, tady je Marxova polemika s Dawkinsem a s dalšími, u nás by to byl třeba Stanislav Komárek, známý to spisovatel a biolog, který má sklon vykládat společnost jako výsledek určitých přírodních faktorů, které působí v lidech. Druhý extrém z hlediska Marxa jsou liberální teoretici, jako je zmíněný John Rawls. Marx rozehrává part, opět je to raný Marx, je to především v ekonomicko-filozofických rukopisech a v německé ideologii, part, že člověk není jenom kulturní bytost, která má rozum, nějaké etické normy, ale že obsahuje také přírodu. Je to, Marx to říká tak, je to přírodně lidská bytost. Podle Marxe je člověk bytost, no to jsou krásné výrazy u toho raného Marxa, že to je bytost vášnivá, smyslová, předmětná. A z toho vyplývá, že
Člověk je především bytost nedostatku. V člověku je nějaké základní chybění. Něco mu chybí. A to vede k tomu, že je závislý na nějakých vnějších předmětech. Má-li hlad nebo žízeň, tak tento nedostatek, chybění odstraníme jenom tím, že tady reálně je voda. Nelze to odstranit tím, že budeme mít pojem nebo představu vody. Nebo že rozehrajeme nějaký diskurs o vodě. Jenom na základě té reálné vody. No, Adorno mluví o pojmu neidentita. Neidentita je právě přírodní stránka člověka, která způsobuje, že v člověku jsou potřeby a vášně, které narušují nebo se dokonce nebo unikají, jak se tomu odborně říká, každé symbolizaci. To znamená, nikdy neodpovídají tomu, jak o nich mluvíme. Nikdy neodpovídají tomu, jak je vyjadřuje naše kultura, nebo nějaká jiná kultura, nebo jak je vyjadřuje náboženství, nebo jak je vyjadřuje roz. Je tady rozdíl mezi realitou těchto potřeb a realitou nedostatku a tím, jak o tom hovoříme. To je neidentita. A tato neidentita právě je sympatická tím, že zde není vlastně psychoanalýza. O potřebách a nedostatku se v současné filozofii postmarxistické hodně hovoří. Mluví se o Žižka, o zádu, odborným výrazem, konstitutivním chybění nebo rozštěpu lidské bytosti a podobně. Jenže ty potřeby, o kterých mluví Žižek a další, tak to jsou potřeby chápané ve vztahu k libidu. Je to vlastně převedené hned do psychoanalytické terminologie. Ale chybí tam potřeba tělesná, potřeba, která se vyjadřuje, že projevuje třeba žízní. To je aktuální na Marxovi. Prostě v dnešní filozofii se o reálných potřebách v podstatě nehovoří, nebo nějak symbolicky. A tady potom můžeme mluvit ještě o dalším motivu, že totiž člověk se dá chápat tak, že obsahuje složku, která je společná všem lidským generacím od počátku věku. To je právě ta složka přírody, složka potřeby jako hladu a podobně. A zároveň v sobě má složku, řekněme, kulturní, která je podmíněná historicky. No tak dnešní, řekněme, postmoderní současné teorie, tak chápou člověka ve vztahu k vládnoucí kultuře. Vlastně tam chybí schopnost vidět to, co mají všichni lidé společného ve všech epochách a ve všech kulturách. Čili dnešní filozofové mají někdy dost velký problém říct, co má společného Evropa a co má společného Čína. Co má společného dnešní Evropan a Evropan ve středověku. Ale u Marxe ta odpověď je. Další bod
o kterém je potřeba mluvit, jsou, řekněme, základy kritické teorie vlastnictví. Tady opět může dobře posloužit ten raný Marx. U raného Marxe se tento problém formuluje tak, že člověk není jenom individuum, ale izolované individuum, ale v něm samotné jsou prvky, které jsou historické nebo společenské. A nejsou to ledajaké prvky. Jsou to naše smysly, nebo dokonce náš rozum, obecně všechny naše schopnosti, které máme, které používáme. Smysly, jako je sluch, tak nejsou dané bezprostředně přírodou, ale jsou vytvořené v lidských dějinách. A to na základě prostě toho, že tady je nějaká hudba, která umožňuje, aby se náš sluch rozvíjel. Ale tím se ten náš sluch, prostě lidský smysl, který působí jako přírodní útvar, vyvíjí. Ruka také. Jo, ta není vytvořená přírodou, ale ta vzniká tím, že tato podoba ruky třeba ne, ale jiná, tak vznikla prací. Takže například řeč není nic, co lze privatizovat. U Marxe vlastně najdeme, je to například, není to jenom u raného Marxe, ale je to také v jeho přípravách ke Kapitálu, ty přípravy, že pak vyšly jako Grundrisse. No a tam píše, že chápat lidskou řeč jako něco privátního, soukromého, je absurdita. Řeč nelze privatizovat. Ta řeč je významný příklad toho, jak vlastně můžeme chápat vůbec soukromé vlastnictví. Je na základě řeči, tak můžeme položit otázku, zda tedy i další věci, tak vlastně nemají jiný charakter, než je soukromovlastnický. U té řeči to je tak, že když řeč používáme, no tak používáme výrazy, které nepocházejí od nás. Pokud bychom měli výrazy, které pocházejí jen od nás, tak tam nebude nikdo rozumět. U všech ostatních věcí se ale můžeme ptát podobně. My cokoliv používáme, tak to nějakým způsobem vzniklo. A když jdeme do historie, tak to vznikalo po mnoho a mnoho generací. Když jedeme autem, tak je tam kolo. To kolo my jsme neobjevili, neobjevilo ani ten výrobce. Ale je to produkt dlouhé historie, nebo respektive je to vynález, který se objevil kdysi někdy v neolitu. Takže právě tato koncepce mění pohled na věci kolem nás, že my najednou v nich nevidíme to otázku vlastnictví, kdo je vlastní, ale vidíme v nich produkt nejenom někoho konkrétního, ale především lidských dějin, jiných generací, které vymysleli to, co ta věc obsahuje. Prostě když jakoukoliv věc rozebereme, tak tam vidíme práci mnoha a mnoha generací. U té řeči je pozoruhodná jedna věc, že tuto myšlenku, tom, že řeč nemůže být nikdy soukromá, najdeme u Ludwiga Wittgensteina. Wittgenstein polemizuje s tím, že existují soukromé jazyky. Wittgenstein dokazuje, že
jazyk nikdy nemůže být soukromý, pokud ho máme užívat. A tato Wittgensteinova myšlenka je, vlastně se dá podle mě rozehrát v dnešních diskuzích o soukromém vlastnictví. Jsou knihy, které se zabývají, mám dvě, v Čechách jsou nejméně dvě, tak tématem Marx a Wittgenstein. Není to úplně náhoda, protože Wittgenstein tuto myšlenku nebo byl inspirován marxisticky nebo původně marxistickým ekonomem Sraffou, s nímž byl kolegou v Cambridge. Byl to jeho přítel Sraffa. Tak, další bod je otázka alternativ. Tedy ovšem musíme začít nejdřív Marxovým pojetím kritiky. Prostě když se mluví o alternativě, tak většinou se dnes používají dva pojmy. Deskripce, normativita. Popíšeme stav, to je jedna věc, a pak vytvoříme nějakou koncepci jiné společnosti, jak to má fungovat, tak aby to odpovídalo nějakým hodnotám, normám, etice. Marx říká, já stojím, to je v dopisu Rugeru 1843, stojím v ohnisku přítomnosti. To je moje východisko, ohnisko přítomnosti. Já vycházím z toho, co existuje tady a co existuje právě nyní. A pokračuje pak na jiných místech, říká, my nechceme dogmaticky anticipovat nový svět. My chceme nový svět vyvodit z rozporu starého světa. Nebo dokonce říká, nebudeme dělat tlustou čáru mezi minulostí a budoucností. Nám jde pouze o uskutečnění minulých myšlenek. Myšlenek, které tu již jsou a které nikdo neuskutečnil. Ale ty myšlenky my jsme si nevymysleli. V tom je právě rozdíl mezi Marxem a většinou dnešních konstruktérů alternativ. Podle Marxe nemá smysl mluvit o alternativách, pokud nemluvíme o společenských předpokladech této alternativy. Pokud neanalyzujeme daný stav věcí a nesnažíme se o jedinou prostou věc uskutečnit myšlenky, které již existují. Podle Marxe, tak potom vlastně tou hlavní myšlenkou je myšlenka, kterou známe z filozofie, nebo které se mluví jako o idealismu v tradiční terminologii. Vlastně ten idealismus tvrdí, že vědomí, naše vědomí určuje věci kolem nás, že prostě hlavní je naše vědomí, nebo u některých třeba politiků nebo politických směrů, tak třeba morálka nebo slušnost je základ toho, aby se věci kolem nás daly do pořádku. Nějaká vlastnost, stav vědomí, změna vědomí, tak bude určovat svět kolem nás. Jo, to je základní princip, čemu se říká idealismus. Marx říká,
Ve skutečnosti to je naopak. Vědomí je určováno bytí a společností, je to naopak. Jenže když pochopíme, o co jde komunismu Marxovi, tak zjistíme, když Marx píše o tom, věci, zbývá jsem si to vykl. Podmínky produkce, životní podmínky lidí nebudou nahodilé, nebudou provázeny absurdními krizemi, ale budou spravovány společně na základě rozumu, nebo na základě, on říká třeba, společného plánu. Vládnout budou, on říká, svobodní výrobci, sdružení svobodní výrobci. Ti budou poprvé v dějinách na základě, řekněme, dnes bychom řekli konsenzu, měnit a ovládat podmínky, v nich žít. V tomto bodě vlastně nejde o nic jiného, než že vědomí bude konečně určovat naše bytí. Čili tato myšlenka se naplní až v komunismu. Předtím tato myšlenka je podvod. Vrátím se k tomu, co Marx říká o předpokladech alternativ. Samozřejmě víme krize, známe tu běžnou marxistickou Marxovu definici krize, že jo, krize vzniká z nadvýroby a tak dále. Ale chtěl bych vás upozornit na jiný výklad krize, který najdeme v Grundrisse. Totiž to je krize, hluboká krize kapitalismu, která vzniká z nedostatku času, z toho, že lidé nemají volný čas. Podle Marxe, Grundrisse, tak postupem doby se ekonomika... Co desetně? Zaměřuje na vědění. Produkční silou se stává vědění. Ustupuje bezprostřední manuální práce podle Marxe a do popředí, do hlavní produkční silou je znalost, vědění, technologie. Ale to vyžaduje, aby lidé měli dostatek volného času a mohli se vzdělávat. Aby mohli rozvíjet vědění, které slouží pak k produkci, které má ekonomický význam, tak oni potřebují čas, aby mohli v sobě rozvinout tuto kapacitu, aby byli schopni vymýšlet třeba nové technologie, nové vědění. Pokud jsou podřízeni diktátu kapitálu, tak paradoxně ta doba, kterou oni dostanou, se zkracuje, protože kapitál považuje volnou dobu za nepráci. A kapitál se snaží neustále přeměnit tu volnou dobu na práci. Takže i když technologie a produktivita je mnohem a mnohem nesrovnatelně vyšší než před 100 nebo před 200 lety, tak lidé nepracují méně. Oni pracují stejně nebo v některých oborech více. Marx, že si všímá toho, že i když že nová technologie, technika, paradoxně vede k tomu, že lidé pracují déle než divoši, kteří žádnou techniku neměli. No a právě tento konflikt mezi kapitálem a
volným časem vede k tomu, že v rámci kapitalismu nelze dál rozvíjet vědění a tudíž rozvíjet produktivní sílu toho kapitalismu. Takže tady lze spatřovat kořeny, nebo aspoň jeden z nejhlubších kořenů, konečné krize kapitalismu. Jo, souvisí to, jo, když to shrnu, jo, tak za prvé, v určité fázi, té konečné fázi, tak kapitalismus neumožňuje další rozvoj vědění, je v konfliktu s rozvojem, s rozvíjením lidského poznávání. Za druhé, dostává se, kapitalismus se v této fázi dostává i do konfliktu s rozvíjením svých produkčních potenciálů. Není schopen vytvořit nové věci, které by umožnily jeho další rozvoj. Pak tedy můžeme říct, že musí existovat krize a musí ten kapitalismus dosáhnout svého horizontu, aby řeč o alternativách byla smysluplná. Tady bych viděl, co se pak týká té samotné alternativy u Marxe, tak tady bych viděl právě jednu důležitou věc, která chybí u Slavoježíška a u dnešních postmarxistů. Dnešní postmarxisté tak mluví o veřejně sdílených statcích, říkají tomu commons, jako je třeba ta řeč, nebo je vzduch, to, co my všichni společně užíváme a co není předmětem trhu, co se z nějakého důvodu nemůže prodávat, nebo může, ale zatím se to nedělá. Uharta a Negriho v jejich knihách, v Soku jsme jejich knihy probírali, takže oni tam rozvíjejí teorii společně sdílených statků, že prostě ta alternativa spočívá v tom, že prostě co nejvíc věcí bude společně sdílený. Jenže otázka je, zda by taková ekonomika mohla fungovat. Marx rozlišuje vlastně dva stupně. Když použiju to slovo alternativa, tak ta alternativa má dvě fáze. V té první fázi tak nadále existuje určitá směna, čili nejsou tady jenom obecně sdílené statky, které jsou volně k dispozici všem. Některé mohou být, ale ekonomika je nadále založená na směně. Jenomže se nesměňuje zboží, ale jak známo, směňuje se společensky nutná pracovní doba, přesně řečeno. Tím pádem ale není nastolená rovnost. Jo. To je důležité říct jo, v dnešních diskuzích na levici, že levice neusiluje nutně jenom o rovnost. Levice může usilovat i o určitou nerovnost. Marx to vymyslel následovně. Pokud je tady směna společensky nutné práce na pracovní době, no tak tak někdo od přírody má větší nadání, víc schopností, takže pracuje kratší dobu. Je schopen toho za hodinu udělat tolik, kolik toho druhý udělá za dvě. Ale od společnosti dostává to, co odpovídá jeho práci. Tudíž je tady nerovnost, která ale je nerovností na základě rovnosti. Je tady rovné kritérium, to znamená společensky nutná pracovní doba, rovné kritérium pro všechny. A zároveň je tady nerovnost, daná tím, že někdo pracuje víc nebo intenzivněji, má více schopností,
a tudíž dostává méně než ten druhý. A to podle mě chybí v současném postmarxismu. Je to jakýsi strach mluvit o nerovnosti, byť je to nerovnost na základě rovnosti. A tudíž se levice, zvlášť levicoví filozofové, stávají snadným terčem posměchu současným ekonomům. Že oni můžou říct, ale pokud je to založené na úplné rovnosti všeho, všech ve všem, taková ekonomika přece nemůže fungovat. To povede ke stagnaci. A je podle mě velká chyba, že levice nemluví o určitém kritériu, které je nadosobní a které vede k určité spravedlnosti, ještě ovšem spojené i nerovnosti. Na závěr poslední bod, který považuji za aktuální a velmi aktuální, je Marxova etika. Marx mluví o, jo, je to jiný obrázek o Marxovi, než tady jo, známe, jo, tak Marx ku podivu mluví o etice. A on říká, že proletariát, pokud nechce, aby se s ním zacházelo jako s hůzou, tak potřebuje hrdost, statečnost, sebevědomí, nezávislost, víc než chléb.